Jak hodnotíte navrhované obsazení klíčových postů ve vládě? Tak ukazuje se, že vlastně odbornost u ministrů nemá asi žádnou důležitost. Důležité je, kdo o jaký post si řekl v rámci politických pozic svých politických stran. Myslím si, že Nečas víceméně předal kontrolu nad vládou lobbystům, kteří se nechali zvolit jak přímo poslanci. A samozřejmě ten problém do budoucna se určitě projeví v určité nekompetentnosti vlády, ve zvýšení korupčnosti v České republice a některých dalších prvcích. Pokud je například o ministerstvo práce, tak bývalý pan prezident hospodářské komory možná rozumí některým věcem v oblasti podnikání, to určitě, ovšem třeba v oblasti sociálních věcí jsem neslyšel nikdy od něj žádnou jaksi vlastní názor nebo představu. Možná, že to bude dobře, protože bude muset realizovat věci, které budou zřejmě velmi drastické vůči rodinám s dětmi, vůči seniorům, vůči lidem se zdravotním postižením, a to už zaznívá například zkrácení nebo výrazné omezení příspěvku na péči pro zdravotně postižené a jejich rodiny, nebo výrazné omezení podpory rodin s dětmi. A určitě dá se očekávat, že tam bude velký tah na výrazné omezení nebo ustanovení v zákoníku práce práv zaměstnanců, protože ty návrhy, které zatím se objevují, tak vypadají velmi nepříjemně a bude samozřejmě s tím potřeba bojovat, ale na druhé straně bude otázkou, jakou sílu bude mít vlastně vládní koalice, až se skutečně začne o zákonech hlasovat, takže uvidíme, jak pan například ministr Drábek bude dbát na nějaký sociální smír a hledání dohody mezi zaměstnanci a zaměstnavateli například na tripartitě.